I přes nakonec nepříznivý výsledek, tak si myslím, že trenér Horejš může být minimálně s tou obranou dnes spokojen. Pane Horejši, byl ten první poločas podle taktických pokynů, se kterými jste šli do zápasu? Byl. Musím říct, že do té defenzivy jsme hráli hodně dobře. Byli jsme na to připravení, my jsme prostě tam změnili trošku tu organizaci, ale soupeř vlastně nevystřel do bránu, tam nám to fungovalo. Bohužel směrem dopředu jsme nebyli nebezpeční a to byla škoda, že jsme tam měli nějaké možnosti, tam jsme hodně ztráceli a nebyli jsme schopni tam prostě udržet balón. Druhým poločase jsme se určitě zlepšili, bohužel Slavia dala tu jednu branku, kterou asi byla lepší dneska. My jsme potom tam měli tlak, nějaký závary, ale určitě klukům dneska nejde co vytknout, ten plán do toho utkání byl, čekali jsme tam prostě nějakou příležitost, kterou jsme nedokázali dotáhnout, to si myslím, že dneska ten zápas rozhodlo, že kdyby jsme tam něco dotáhli, tak jsme mohli pomýšlet navíc, ale bohužel. Je to dnes takový paradox, že když se vám konečně daří dozadu, tak to zase nejde dopředu, čím to? Tak čím to, jak říkám, dneska jsme tam měli hodně ztrát, špatně jsme tam ty situace řešili, jednoduché ztráty, tam prostě jsme měli zachovat větší klid, větší kvalitu a dotáhnout ty situace, to dneska ten zápas rozhodlo, protože první půli jsme nebezpeční nebyli a ten druhý poločas jsme si tam nějaké možnosti vytvořili, ale bohužel jsme to nedokázali dotáhnout, tak aby se mohli pomýšlet na lepší výsledek. Určitě, ale po dnešku na čem stavět, na čem bude nejvíc práce v reprepauze, která vás teď čeká? Tak samozřejmě chceme potrénovat, aby se ještě vrátili nějaký kluci, co měli drobné zdravotní problémy. Chceme se co nejlíp připravit na ty poslední 4 zápasy. Věřím tomu, že prostě se dáme dokupy tak, aby jsme to zvládli.